Celostátní projekt Zachraň život s Kryštůvkem probíhá po celé České republice. Cílem akce je informovat veřejnost o potřebě základní první pomoci při selhání krevního oběhu. Tak dnešní dopoledne je rozděleno do čtyřech částí. Na prvních dvou pracovištích si děti mohou vyzkoušet postupy při spatření náhlého kolapsu, přitom je učíme, jakým způsobem postupovat, rozeznat náléhavost stavu, přivolat zdravotnickou záchrannou službu a zahájit první neodkladné kroky. Další stanoviště je zaměřeno na práci zdravotnického operačního střediska. Naši operátoři dětem ukazují, jak vlastně jejich práce vypadá, jakým způsobem mají komunikovat prostřednictvím tísňové linky, jakým způsobem mají vlastně vést hovor s operátory a nahlásit, pokud jsou svědky nějaké takovéto události. A samozřejmě tady potom prezentujeme s naši záchranářskou techniku. Máme tady dvě sanitní vozidla, kde si děti mohou prohlédnout vybavení té sanitky, jak sanitky velké, to znamená té, která vozí pacienty, a také sanitky malé, která dováží na místo lékaře v setkávacím systému. Pod vedením instruktorů záchranné služby se do praktického nácviku resuscitace zapojili běžní návštěvníci nákupního centra i děti ze škol. Tenhle ten lifepack nám je schopný ukázat, když má člověk nemocný srdíčko, jak je nemocný, anebo jestli vůbec funguje. No, je to zajímavé. Já bych se chtěla, že budu se stát doktorem. Děti mohly popustit uzdu své fantazie a malovat i obrázky s Kryštůvkem záchranářem nebo konkrétní pomocí při záchraně života. Královéhradečtí záchranáři se k akci Zachraň život s Kryštůvkem přidali už po několikáté. A jak sami říkají, o světových akcí tohoto druhu není nikdy dost.